Jestli chceš znát moje největší tajemství, ve kterém mě vyslechl reálný detektiv, tak se rozhodně dívej na tohle video až do konce. Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dneska tady stojím já, protože jsme si společně s klukama připravili na fyzio velkou zkoušku. Protože se nám zdá, že nějakou dobu už nám lže. Takže jsme najmuli profesionálního detektiva a ten fyzio připoutá na detektor lži a bude ho vyslýchat. No a kluci si pro něj připravili speciální tajemné otázky. Tak jo, můžeme jít rovnou na první otázku. Kluci, napadla mě první otázka. Fyzi, viděl jsi všechna naše videa, které jsme natočili? Fyzi, ale videa úplně od začátku až do konce. Jelikož všechny videa stříhám, tak ano. Viděl. Já si myslím, že teďka mluví pravdu, protože fakt je stříhá. Že jo. Já si taky myslím. No, koukám. Jo, je to pravda. Já jsem si to čekal, jako to bylo jasný. Myslíš si, že tvůj merch je nejlepší? No, tak to by mě teda zajímalo. Myslím si, že je rozhodně nejstylovější, takže ano, myslím si, že je i nejlepší. No, je to pravda, ano. Dobře, no. To jsem čekal, určitě. Fyzi, teď mám otázku já, je opravdu tvoje nejoblíbenější hra Fyzio Šílená výzva? No, tak tohle mě taky už dlouho zajímá. No, musím se přiznat, že jednu chvíli mě zase tolik nebavila, měl jsem radši Roblox. Ale teď momentálně je tam úplně nový update, ve kterém můžete hrát se zombíky, takže ano, je to moje nejoblíbenější hra. Je pravda. Výborně. Tak to jsem fakt nečekal, že to bude pravda. Myslel jsem si, že má Roblox radši. No. Vy si podváděl si nějaké challenge? Tak tohle vím. Co? No, v žádných challengech jsem rozhodně nikdy nepodváděl. Podváděl? Ne. Nekecej. Nepodváděl jsem. Tohle si nejsem úplně jistý, jestli Fyzi říká pravdu. Já si myslím, že podváděl. Já si taky myslím. Koukám, že to je nepravda. No, já to věděl. Co? Protože jenom při schovce si použil skrytý kamery. Takže neříkej, že jsi nepodváděl. Z tohohle se nevykecáš. No dobrá, tak jsem párkrát podváděl, možná že i víckrát, no. Co? Ještě víckrát? Tak o tom už nevím. Souhlasím s Humim, tyjo. To jsem si vůbec neuvědomil. Já taky, no. Fyzi, chtěl bys jiné auto než je Tesla? To bys asi nechtěl, ne? Jinak bys si to koupil a Teslu bys neměl. Je pravda, že Tesla je moje vysněný auto, no. Takže asi ne, nechtěl bych jiný auto. To si myslím, že říká pravdu, já protože taky, no. Fakt spokojený. Já opravdu nevím, jo. Vůbec nevím. Uvidíme. Tesla je nejoblíbenější. No, trošku to skáče, vibruje. Je to lež. Co? No, opravdu je Tesla asi moje nejvysněnější, tohle je fakt divný. No, možná nějaká chyba, nevím. Já nevím, když, co chceš. Takový Lamborghini, bylo by fajn. No to jo, ale to už je trošku dražší. To jo. Cože, to jsem vážně nečekal. Já ne. Lambo je fakt super auto. Měl jsem pravdu. No, teď já. Fyzi, myslíš si, že jsi legračnější než Humy? No, tak to jsem teda zvědavej, co odpovíš. To je docela složitá otázka. Jestli jsem legračnější než ty? Si myslím, že to složitý není. Jsem zvědavý, co z tebe vypadne. Myslím si, že asi ne. Já si myslím, že Humy je legračnější. No já nevím, na tohle jsem určitě fakt zvědavý, protože Fyzi je občas taky fakt vtipnej. Jo. No, ale Humy je prostě Humy. Je to pravda. No vidíš. Já si to myslel. Věci moje další otázka zní. Prodal by si bodyskat za 10 milionů korun. To by si snad nikdy neudělal. Ty jo, tak tohle je fakt jako hodně velká otázka. Ale... Odpověď! 10 milionů je fakt hodně, hodně velká částka, ale kocůrek Borísek je asi to nejcennější, co mám, takže ne, neprodal bych kocůrka Boríska za 10 milionů. No, já si myslím, že tohle by fakt neudělal. No, já teda nevím, 10 milionů je 10 milionů. Ale podle mě teď mluví pravdu. Ale třeba já bych to neudělal. Jo, je to pravda. Tak to je dobře. No, mně to bylo úplně jasné. Tak jo, ale já bych to možná udělal. Co? Fyzi, moje další otázka zní, dostal jsi ve škole poznámku? Tak tohle nevím, ale jsem zvědavej, kde je pravda. Já jsem byl ve škole vždycky vzorný, všechno jsem dělal hned, úkoly jsem měl hotový, takže ne, nedostal jsem nikdy ve škole poznámku. Tak teď úplně nevím, jestli mluví pravdu, asi protože Fyzi je takovej vtipálek a furt nás prankuje. Přesně, to určitě přesně, dělal přesně. I na spolužáky. Jo. Ne to lže. Dobře, jednou jsem dostal poznámku. Já to říkal, že někdy dostal poznámku.
No, Fizi, myslíš si, že vypadáš lépe než dom? Tak na to se opřu. Jo, tak to je fakt složitá otázka. No, dom má sice svaly, ale jeho účes si myslím, že fakt stojí za nic, takže... myslím si, že jsem hezčí. Co prosím? No, co jsem tam slyšel? Je možná pravda, že ho máš trošku divný. Fizio má fakt lepší. OK, tak mám možná patku, ale to neznamená, že to je tak hrozný. No, uvidíme. No. Co? A jdeme na další otázku. Je pravda, že jsi otec? Co? Co to je za otázku? Co? Tak to by mě taky zajímalo. Nemáš na dceru nebo syna? Ne, nikoho nemám, žádný dítě, takže... Ne, nejsem otec. Domčo, jak ti tahle otázka napadla? Jsi někde po světě viděl malýho Fizíka? Ne, kluci, poslední dobou jsem viděl, že nakupoval Fizi plenky. Co? Jo. No, třeba to bylo jen na nějaký prank, tak se uvidíme. Jo. Tak to jsem fakt velice překvapený, Joši. No, trochu hapruje, ale je to pravda. Jo. Už se zelek. V tomhle tom fakt nelžu. No, no tak naštěstí ne. Domčo. Tak to bylo tak to asi nechápu, na nějaký prank. No asi jo. No musíme si dávat pozor. Trošku jo. Teď já. Fizi, lhal jsi někdy svým kamarádům? Doufám, že jsi nám nikdy nelhal. To je docela složitá otázka, je tím mysleno... Jak složitá? Jsem hlal umyslně. No prostě vůbec si nám neměl nikdy lhát, ne? Odpověz. Dobře, nikdy jsem nelhal. Tak teď podle mě Fizi lže, protože každý aspoň jednou v životě lhal. A doufám, že ne nám. Heleš. Ty si děláš srandu, ne? No, tak možná párkrát, no. Ači jo. Fizi je podle tebe nejzábavnější knížka Fizi Comics? Tak to je snad jasný, ne? Fizi Comics to je nejzábavnější komiks a četl jsem ho asi už 3x. Na čím váháš? Takže ano, je myslím si, že je nejzábavnější. No. Podle toho, jak jsem ten komiks četl, tak si taky myslím, že je zábavná, tak snad mluví pravdu. Přesně. Pravda. No, přesně tak. A lidi, pokud byste ho chtěli taky, tak běžte dolů do popisku na stránku fizishop.cz a rozhodně si ho pořiďte. Je to opravdu největší zábava a nelžu. No, tak to bylo úplně jasný. No, já to říkám. Jo. Myslíš si, že na tomhle videu bude 50 000 lajků? To rozhodně bude. No, to je fakt super číslo, ale upřímně, jestli si to myslím, no, věř, musí věř, na to všichni klikat, takže ano, myslím si, že jo. No, je to pravda. Jo! Jo! Dáme to! Jo. Musíte to dát, lidi! Přesně tak, běžte dolů a klikejte! No vidíte, kluci, na tomhle videu teda musí být 50 tisíc lajků! Takže určitě klikejte a jsme na konci, takže pokud se vám video líbilo, tak určitě klikněte i na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku a napište do komentářů, kdo chcete, aby šel jako další na detektor lži. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase čau! Scháníš nervky, plišáky nebo ten nejstylovější merch? Koukni do popisku na stránku fizishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!